Vsetínští extraligoví dorostenci nastoupili na domácím ledě proti Havířovu. Úvod utkání přinesl opatrné oťukávání a tak se čekalo až do 7. minuty, kdy poprvé zaměstnal hostujícího brankáře Podešva. Na útok Havířova se čekalo ještě o 5 minut déle, kdy se do rány Křibíka obětavě vrhl vsetínský Pelc. Gól přišel až v čase 15:53, kdy havířovský Kalus poslal puk mezi Nechvátalovi betony a černí panteři vedli 1:0. Hosté povzbuzení gólem si ještě vytvořili několik nebezpečných šancí a obránci Vsetína museli takto zachraňovat puk klouzající za čáru. Ve druhé části zelenožlutí malinko ožili, ale Podešvovi a Klinkovi se z několika šancí nepodařilo prostřelit havířovského golmana. Postupně Vsetín přidával na důrazu, ale útočníkům chyběla přesná koncovka a tak se šlo z bezbrankové druhé třetiny do poslední části. Tady tlak Vsetína pokračoval, ovšem Galanský v havířovské Slatyni byl nepřekonatelný. V 56. minutě vyvrcholila nervozita na ledě menší šarvátkou a hlavní sudí všechny její aktéry poslal sklidnit hormon. Vsetínu se ale přece jen podařilo do konce základní hrací doby ještě srovnat na 1:1 a to znamenalo prodloužení. Rychlého konce se však ani jedna ze stran nedočkala, takže se šlo na nájezdy. Ze 3 sérií Klimek trefil pouze břevno a Valaši vyšli střelecky úplně na prázdno. Hostům tak stačila branka Bezušky, který zajistil 2 body pro Pantery z Havířova.